Chci vám říci, že právě dnes skupina poslanců ČSSD podala určitou opravu hrubé legislativní chyby vlády Petra Nečase, respektive pana ministra Drábka, ve vyplácení rodičovských příspěvků pro zdravotně postižené děti. Jakoby toho nebylo dost, že se rodičům narodí zdravotně postižené dítě, ale novelou tohoto několika zákonů došlo k tomu, že se rodičovský příspěvek a příspěvek na péči o tyto lidi ochudil, u některých dokonce až o 10 000 měsíčně. Přitom jde o lidi, kteří musí o to dítě pečovat anebo chtějí o ně pečovat v domácím prostředí, nemohou tedy chodit do zaměstnání, nejsou tedy výdělečně činní a jsou na těchto dávkách závislí, aby vůbec rodina anebo neúplná rodina mohla prosperovat. Upozornili nás na to příslušníci Národní rady zdravotně postižených v čele s Václavem Krásou, i když musím říct, že tahle ta věc je předmětem zkoumání ústavního soudu spolu s ostatními 13 předlohami, které byly, jak jistě víte, podrobeny pouze jednotné diskusi, jednorázové diskusi a byly vlastně tímto i nenapadnutelné. Stejně tak i na výborové schůzi, na schůzi výboru sociálního jsme tyto věci připomínkovali, leč marně. Pan ministr Drábek většinou tyto záležitosti označuje za jednání, za diskusi, to je sice pravda, ale jde v podstatě o monology, které nemají žádné dobré výstupy. Děkuji.